Jo? Za nabory. Víme tam teda. Nakáme, pojď. Nemusíte utěkat, jo? Nemusíte utěkat. Jo, my tam. Tak jak byli, jak byl ten pamatovák, jestli víte, tak ptáčka by měla být teďka ta trasa. Zhruba. To. O, tady. Dneska ale jeden zvládne to trochu rychlej, to. Pojď. Dášu, díval se tam šel, že to může být asi. To je ono. Opatrně. Děkujeme za rozhovor. Tento rozhovor poputuje přímo do televize. Jsem šílený, neboť na to za nikdy nemám. Dobrý večer.
Tak super, super, to je ono, to je ono. Bez vás. Tak to je ono, to je ono. Určitě to složíme teďka dřív, než dojdou. Oni došli hodně pozdě na tu vodu. Jo, jo, na tohle opatrně, jenom pomalinku to tam soupat. Tak tady, Maro, pomož jim tady. Tady se nám to seklo. Tak, to je ono. To je ono. Tak se napijte. Jo, vystřídejte se. Tak. Vzduch z toho vymačkat. Ať to nemáte nafouká, ať se vám to tam vleze. To je ono. Klízku, klízku. Máme čas dobrý, to zbalíme až do jadně. Vypačkalíte si vzduch, jo, spíš směrem. No to je ono, to je ono, perfektní, perfektní. Perfektní, můžete aj ty tyčky do toho zabalit. Protože jako naše expedice je ta nejlepší expedice. Nevím, co na to řekne Jara, ale expedice nicméně po druhém místu v vodě máme jistou výhru a Kilimandžáro. Kilimandžáro je naše dneska jako první. Zase fantazíruje. Já na ty šutry, já si oběhnu. Tak a tam je další bod, to už ho vidíme, bez to stíhneme. To je super! Pojďme! A do kopka vidíme, že jsme tam se, karavami už zvládne, tak tak, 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 tak. Jedu, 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 jedu. Manka, manka, půl zaro, půl! Tak to? Tak si dnes udává moci, jasně, dětka? No, jedu, protože tady, pojď tam jí. Tak už to bude, už to bude. Tři dny, ještě do plenu. Před minutou nikdy, že jdu po nás takhle vyhráli. Pojďme. Tak, hotové. Všechno tam, čo? A zkusíme to. Pěkně. Parádní výkon, pojď, Matky. Pojďte, máš to tlačka. Tak, dobré. Nemusíme utěkat, jenom rychlejším krokem tak. Tak už to vidíme! Pojďme! Cíl už je před náma! Pomalu, pojďme, děcka! Tady jde oblož! Takhle, držte pořádně! Ať tě tu nestratíme! Pojďme! Jedna tady je rovinka! Matáme! Jedu! Tak. Dobře.